Tak my vás zdravíme takhle z auta, ještě čekáme na Sárinku, než přiběhne. My teďka míříme akorát na menší nákupy, než začne škola. Škola začíná zítra, dneska je neděle. A potřebujeme udělat menší nákupy, co se týče svačin, protože jsme úplně celkem dost vyjezení a neměli bychom zítra co na snídaní. A potřebujeme ještě do drogérky a nejspíš se ještě podíváme na nějaké papuče, protože to jsou věci, které jsou jednak spotřební a jednak už samozřejmě holkám vyrůstají nohy, takže to ještě potřeba takhle na poslední chvíli doladit a nejspíš se ještě podíváme, doufám, že nám to vyjde, tak na jeden food festival, jen také mrkneme na něj, co se tam vlastně takhle koná a doufám, že nám nebude pršet, protože dneska to vypadá tak nějak všelijak. Takže tak a my vyrážíme. Akorát dorazili, jedeme teďka do DMK, potom do Deichmana, potom nejspíš skočíme do Teska a pak na ten food festival. Nutně musíme ještě vzít plišáčka a baťůžek, ve kterým má vaření. Bychom bez toho nemohli odejít do obchodu, že? Tak, Sárinka může zavřít a můžeme vyrazit. Tady má ještě celkem takový dobrý výběr, tady takovýhle papuček v těch klasických za celkem slušnou cenu. A i pohádka tady je, super. Tak co, Sáry, dobrý? Jo. Jo, vezmeme je? Tak, máme vybraný, že? Krásný. Tak, jdeme nakoupit do DMK ještě. Tak vyrážíme na food festival. Lauška říká, že se chce podívat na rybičky, tak ještě mrkneme do řeky na rybičky. Tam je takový krásný splav. Tak co, už vidíte nějakou rybku? Tak už se blížíme a už si dáme něco dobrého. Já jsem se tady koupila nějaký indonéský jídlo, vypadá to jak nějaké jarní závitky a nějaká taková placička, vůbec teda nevím, z čeho to je. Je tam kukuřice, ale to je tak jako všechno, co z toho poznám, tak jsem zvědavá, jaký to bude. Indonéský jídlo. Super, tak si ochutnej. Takhle to bylo. Takhle. Tak co, jaký? Dobrý. Tyjo, je. Malej nákupek na zítra do školy na svačinku a tak, nějaký menší zásoby ovoce, zeleninky. Holky jsou tady strašně nadšený z těch plišáčků, už vybírají, které si vezmou. No co ty máš? Medvídka? A Teuška si vybrala? Jednorožce. Jednorožce teda. Tak už to máme v pondělí 4. září a my jsme si naprosto dokonale užili včerejšek. By to teda vypadalo, že nikam nepůjdeme, protože ráno ještě u nás pršelo. Nakonec se teda vyčasilo a udělal se úplně nádherný počasí i teplíčko. A my jsme včera zařídili, co jsme potřebovali, koupili jsme nový papuče, koupili jsme všechno, co jsme nutně na ten první den tak nějak potřebovali. A potom jsme teda ještě vyrazili na ten food festival, a což je úplně skvělý, protože holky, jak jsou starší, tak tady takovýhle akce je baví víc a víc a já jsem za to hrozně ráda, protože já sama se strašně ráda najím se nějakého jídla, který neznám, který ho ochutávám poprvé. A holky to taky baví. A dokonce i naše Sárinka, která žije tak nějak ze vzdušné vlhkosti a úplně jako ona teda tomu jídlu fakt moc nedá, tak dokonce chtěla ochutnat sushi, takže jsme ještě koupili sushi a jako úplně naprosto bomba. Já jsem si dala nějaký asijský jídlo. Úplně teda nevím, co to bylo. Bylo to nějak, nevím, teďka jestli jarní nebo letní závitek. Jeden z nich, který je zabalený v tom rýžovém papíru a je osmažený. A potom jsem si dala něco jako bramborák. Ale byl to jak bramborák se zelím a bylo v tom kukuřice. A taky to bylo strašně dobrý. A já to mám hlavně hrozně ráda, protože když to právě chystají ti Aziati,
A mě to jídlo prostě od nich strašně moc chutná a vždycky si je hrozně pochutnám. A právě jsou hrozně ráda, že to ty holky baví, protože je to taková společná, taková věc, kterou můžeme prostě dělat společně, což je úplně super. Jinak je teda 4. září, jak jsem řekla, a je večer. A já jsem vlastně doteďka nic nenatáčela, protože jsem byla samozřejmě v práci, a což je taky taková úplně novinka pro mě, protože dneska vlastně šly holky poprvé do školy a do školky po prázdninách. A já jsem vždycky byla zvyklá, že ta tak nějak prostě zařizuju všechno já. Všude s nima chodím takhle na ty první dny. A dneska ne, dneska je opravdu taková výjimka. Dneska všechno zařizoval Jarda. Odváděl ráno holky do školky, potom jel ze Sárinkou na první den do školy. A já jsem prostě byla v práci už na 7, takže de facto jsem byla v práci, až tak nějak všichni vstávali. Takže to je taková pro mě prostě novinka. Já jsem akorát Jardovi všechno nachystala večer, co se týče oblečení, co se týče věcí do školky, gumáky a tak podobně. A jinak teda je to taková prostě novinka pro mě, protože vždycky byli všichni zvyklí, že tam jsou taky a najednou prostě ne. Jinak teda dojmy z druhého dne v práci, tak je to strašně zvláštní, protože vlastně ani ne tak, já jsem si myslela, že mě nejvíc bude zabíjet to vstávání, protože vstávám 5:20. 5:20 mě zvoní budík a v 5:30 prostě lezu z postele a nějak tak na 6 už se snažím být nachystaná. Myslela jsem si, že mě to zabije, tady to brzké vstávání, ale zatím si na to celkem jako si to sedá, takže si myslím, že to bude celkem v pohodě. Možná třeba až bude ráno větší tma nebo tak. Zatím už vstávám a už je šero. Tak uvidíme, jak to bude do budoucna. Ale jinak teda pocity z druhého dne, tak je to strašně zajímavý, protože jsou v práci a prostě pracuju. Hnedka to vysvětlím. Já vždycky, když jsem dělala něco doma s holkama, ať to bylo třeba úklid, ať to bylo prostě, já nevím, nějaký, ať jsem si třeba četla knížku, nebo jsem prostě vařila, nebo prostě nějaká taková činnost, tak prostě já jsem tu činnost nemohla dělat v kuse. Jo, vždycky jsem od toho byla nějak prostě rušená, třeba jsem si četla knížku a musela jsem odběhnout prostě, já nevím, něco utřít, že holky rozlily, nebo nachystat nějakou svačinu, nebo prostě, já nevím, něco otevřít a tak. Vždycky mě něco jakoby u té činnosti rušilo. A teďka ne, teďka prostě pracuju, teďka myslím jenom tu práci, jdu na oběd, který je nachystaný, nemusím ho vymýšlet, nádobí prostě je, o nádobí je postaraný a já tak mám opravdu prostě čas na tu práci a je to pro mě tak hrozně, hrozně zvláštní pocit, jak kdybych prostě na něco zapomněla, tím, že vlastně jenom myšlenky na tu práci a ne na nějakých tisíc dalších různých jiných věcí, takže zatím opravdu mám pocit, že se mě v té práci strašně ulevilo, strašně prostě mám myšlenky opravdu moje myšlenky jsou opravdu se směřují opravdu jenom na tu jednu věc a ne na 10 dalších a strašně se mi právě takhle hrozně ulevilo, takže za to jsem strašně ráda. A zatím si teda popravdě chodím prostě do té práce odpočinout, takže jsem na to zvědavá, jak to bude pokračovat dál, ale jinak teda druhý den v práci, školení pokračuje si myslím, že celkem dobře, už to tak nějak možná už pobírám, co tak asi všechno bude, zítra se zase naučím nějaký nový věci, tak jsem na to zvědavá. Jinak nám přibude teďka taková nová aktivita na večer a to je chystání věcí na druhý den. Ještě předtím jsme to vlastně stíhali dělat ráno, já jsem to tak nějak prostě všechno pochystala, svačinu, oblečení, ale teďka jak už prostě budu dávno v práci, tak si myslím, že by to úplně nefungovalo, aby se to chystalo prostě ráno. A budeme to chystat prostě takhle večer, svačinu prostě nachystáme večer a oblečení taky, bude to aj jednodušší. Takový asi si myslím, že i méně stresu, akorát prostě je to další aktivita na večer, už těch aktivit na večer je právě celkem dost a přibude nám ještě takhle vlastně jedna, ale musí si toho prostě nějak sednout a musíme si na to hlavně zvyknout. Tak, máme ten nový pracovní den a už je večeře a my si dneska děláme takovouhle labužo večeři. Mám tady takhle nachystanou bramborovou kaši, mám tady ještě uvařené brambory ve slupce. A tady mám takhle nachystané maso, je to krkovička a chystáme se grilovat takhle ve všední den. Dneska je úplně nádherně, ještě je teplíčko, takže toho využijeme a udělám si ještě takhle na grilu jídlo.